Tak vás tady pěkně vítám, Martin Bach, Pavel Dobrovský a představení časopisu Level číslo 322. Nového levelu vycházíme i po těch letech, po těchto prázdninách. A samozřejmě vycházíme se skvělými informacemi a články uvnitř, které vám tady chceme představit. Alespoň ty z nich jsem chtěl říct, které mají smysl, ale to bych tak jako vyřadil třeba část časopisu, jakože smysl nemá. Smysl mají všechny, ale popovídáme si o těch opravdu fantastických. Jo. Čau, čau, no, snad jo. Ty jsi tak rozjetý na tom začátku, že mě jako nenecháš říct ani to čau. To počká. To je vidět to nadšení z toho časáku. To počká. Rozumím tomu. Jasně. Level 322 na obálce s Monkey Islandem, kde bychom možná mohli úplně začít, protože za první ta obálka je hezká a za druhý Monkey Island, ty jsi teďkon, nebo užíval jsi teďkon během té závěrky a napsal jsi tam o tom esej a recenzi. Máš pravdu, pamatuješ si to správně, že jsem pod tím podepsaný. Monkey Island, Return to Monkey Island je návrat nějaké licence a hrdiny, který se dějou jenom jednou za, nevím, 20 nebo 30 let, nebo jak je to dlouho, od vydání Monkey Islandu 2. Je to hra, která přijde vhod nejenom všem těm, kteří mají rádi staré adventury, klikací adventury a hledají třeba nějakou novou, ale i těm, kteří prostě mají rádi dobré příběhy a dobré postavy, protože Ron Gilbert, který se vlastně vrací, tak ten ukazuje, že byť je mu 55 nebo kolik, tak dokáže do toho starého v uvozovkách žádnou přinést tolik moderních prvků, že se za ně opravdu nemusí roku 2022 stydět. Já jsem se věnoval comebackům v té eseji, protože je hrozně zajímavý podívat se na to, jaký literární nebo filmový hrdinové se pokusili po nějaké dlouhé pomlčce vrátit a jakým způsobem to dopadlo dobře, ale občas i špatně. A jak je vlastně uspokojivé, když se společně s tím starým hrdinou vrátí i ten jeho původní autor a společně rozvinou ty motivy a témata nějakou novou úroveň. Takže Return to Monkey Island, nezávisle na tom, jestli si ten level přečtete, tak byste si měli zahrát. Jeden další esej, který máme k aktuálním hrám, budeme jmenovat asi jenom v rychlosti, je to Last of Us Part 2 k remakeu. Je to k Immortality od Vaška Rybáře o interaktivních filmech, to je jako super článek. A já rozhodně doporučuji Immortality jako hru. Jo, a myslím, že to je asi, ne, ještě je tady vlastně jedna esej, jo, která se týká vlastně nový český hry, Shadows over Silesia. Můžeš tomu říkat Stíny nad Sleskem. Stíny nad Sleskem. A já ji právě hraju momentálně a musím říct, že je obdivuhodné, co Petr Kubíček jako one man band dokázal udělat za takové rozmáchlé, výpravné, historizující dobrodružství, ve kterém jsou prvky hororu. Takže taky dobrá hra. A, ale pořád ten Monkey Island. My normálně začínáme rozhovorem. Dobře, já možná teď k němu skočím, Martine, protože když jsem si projížděl nový level, tak jsem zjistil, že se v něm věnujeme na více místech tématice duševního zdraví a nějaké psychické pohody, jak třeba u vývojářů, tak u hráčů, tak i u streamerů, u youtuberů. Je to nějak příznačný, myslíš? Já si myslím, že to je odraz doby, že to prostě je řeší to odraz všechny. Toho levelu, jako. Ne, tam jsou všichni v pohodě. A králuje tomu všemu rozhovor s Tomášem Jandáčem, který je vlastně terapeut, dělá na adiktologii na první lékařské fakultě. A popovídali jsme si o tom, jak vlastně lze vnímat závislost na počítačových hrách. Nejenom na počítačových hrách, je to o té závislosti na látkových i nelátkových substancích a vlastně se tam hodně vyjadřuje k tomu, jak to vnímá ohledně her a jakým způsobem je třeba nastavená klasifikace a definice hráčské závislosti. Případně, jak jsme na tom my jako Češi, jako národ, co se týče těch závislostí na digitální kultuře, já nechci říct kultuře, ale těch digitálních závislostí. Jo, to je... Je pravda, že pokud vás jako tohleto téma spíš jako děsí a máte k tomu jako respekt, že vlastně žádný závislosti nejsou, je to vlastně celý, jako, jak jsme to dost často taky i psali jako v levelu. A vlastně tady jako ten vztah Tomáš Jandeček tomu jako je střízlivý a dává tam jako, to tam říká, dává jako velmi dobrý smysl a myslím, že se vám jako otevře vám ten nový pohled na tuto tu věc.
Jak jsem říkal, další články, které se nám věnují tomuhle tomu tématu, tak je od Honzy Horčíka vlastně o vývojářích, jak nevyhořet, takový zpracování přednášky, která byla na Game Developers Conference, kde se říkalo, jak vývojáři by měli přistupovat k té práci, aby se nedostali do crunche a nevyhořeli předčasně, případně jako co proti tomu můžou dělat. A pak tam máme ještě od Jonáše Kříže povídání o tom, jak se vypalují streameři a youtubeři, třeba takový, který sledujete rádi vy a kteří jsou na Twitchi, tak jak vlastně jim dochází ta pára. A už nemůžou dál a snaží se z toho utíct, ale zjišťují, že když se třeba vysílání zastaví na 2 dny, na 3 dny, změní se ta periodicita, takže už nemají takové sledovanosti a tím pádem takové příjmy jako předtím. A jak vlastně se to na nich podepisuje a promítá. Takže opět, takže vlastně radíme jako hráčům, radíme vývojářům a radíme youtuberům. Přesně a ještě tak. Vlastně těm novinářům to bude příště teda. Jasně, na sebe jsme nějak zapomněli, ale v tomhle tom čísle máme na vývojáře orientováno víc materiálů, jako třeba tady od Lenky Krsové Blackbox herního vývoje. Tohle je článek, na který si myslím, by mělo hodně lidí slyšet. Martine, proč? No vlastně, my jsme už se o tomhle tématu xkrát bavili i v různých podcastech, i jsme to několikrát vlastně psali v Levelu o tom vlastně, jaký jsou osvědčený triky pro herní vývojáře, jak vlastně, jak to říct, jakoby prostě, jak na pozadí prostě docílit něčeho, aby ten hráč měl nějaký pocit, ale vlastně ve skutečnosti se to nedělo, nebo ve skutečnosti v uvozovkách. Prostě je to takový obezličky pro hráče, nebo já nevím, jak to prostě... Já bych řekl, že je to i zároveň o tom, jak ty hráči vnímají vývoj her a jeho komplikovanost, respektive vnímají to, jako, jasně, že to je jednoduchý. Jasně. A tohle je článek o tom, jak se ten herní průmysl snaží otevírat, aby běžní hráči pochopili, jaký všechny postupy, metody a komplikace jsou za vývojem nějaké té hry. Je to samozřejmě odpíchnuté od toho dneska už vlastně starýho líku Grand Theft Auto 6. Ty vlastně lidi říkali, že jako pohoda, nebo jako že grafika se dělá nejdřív, jako jasně. Takže to je vlastně takový demitizující článek a Lenka se kvůli tomu bavila s zahraničními vývojáři, novináři i s těmi českými a tomu samotnému líku GTA 6-kovýmu tak se věnuje Ondra Koch na jiném místě toho Levelu, takže ten tam taky vlastně nějakým způsobem zohledňujeme. Já teda předsvaknu, co si... No jasně. Předsvakně, tohle jsem já výkon hledám, o čem se budeme mluvit dál. Já bych totiž chtěl, aby si tam našel tu stránku, na které je hodně moc, stranu 106, na které je hodně moc Janů olejníků, protože my vlastně začínáme stavět takový pomník další. Budujeme obrázek k obrázku pomník Hanzi Olejníka, který se věnuje v tomhle Levelu umělecké inteligenci a jakým způsobem, vidíte tam napsaný, ovlivní svět. Honza kvůli tomu se podíval i na to, jak vlastně ty stable diffusiony a podobně fungují. Dokonce kvůli tomu rozjel na nějakém vlastním serveru tu věc a potom takhle vyrenderoval sám sebe, jako jak by ho viděla umělá inteligence. Ale krom teda tady tenhle, to se by mělo být Pexeso třeba. To by byl merch pro Retro Nation. Ty bláho, to jo, no. Vy jste měli udělat. Tak víte, razítka, víš, že byste. Razítka, on si olejní. No každopádně, on se tomuhle tématu věnuje i Dan Vávra, že jo, ve svém komentáři. Tak. Takže vlastně tam je zase na to 2 pohledy. A je to z toho důvodu, že ta umělecká inteligence hodně cloumá teď světem vývojářů, nejen vývojářů. A Honza k tomu hledá vlastně nejenom takovou tu nadšenou cestu, ale i, řekněme, skeptickou nebo takovou racionální. Je to hrozně hezký čtení. Tím se dostáváme blíž k sekci retro. A v retru... Ano, tohle to je... Tohle bychom asi mohli. To si řekni ty. Ty jsi takový starý. Jako takhle, já jako člověk, který je několikrát, vlastně několik let po sobě už zvaný červem na prase party, na který jako neustále se mi daří to odmítat, ale vypadá to, že tam někdy asi budu muset jet. To se odmítá určitě. Prase party, legendární amigácká sešlost. Tak vlastně jsem si tohleto schutí přečet, jsou to prostě... vlastně je to teda jenom dvoustránkový článek Jonáše Kříže o tom, jaký nadšenci se scházejí kolem retro počítačů, jak je vlastně dávají dohromady, jak se prostě, vlastně oni jsou schopní celý víkend strávit prostě hraním amigánských her. Většinou hodně jich kolem Amigy, teda musím říct, jsou opravdu, je to tady je zrovna David Kubec a obrázek z Amiga Party. Ale... Věnujeme se tam Bytefestu, který proběhne na konci října, 28. října.
a vlastně popisujeme tu subkulturu. Sice na dvou stránkách, ale podle mě výživně. Já k tomuhle toho Martina dodám, že máme tady tenhle jako podle mě značně unikátní materiál, který ne, že by ten level neměl dost unikátních materiálů, ale článek Doktoři herních konzolí od Martina Žemličky s fotografiemi Anny Šolcové, tak je reportáží z místa, kde se opravují konzole, staré konzole, je to v Praze tady, a ten pán, který je opravuje, tak tam vlastně vypráví o tom, na jaké všechny komplikace elektronického charakteru nebo toho servisního charakteru naráží, jak dlouho to dělá, vytahuje historky prostě z minulosti, jak tam někde prodával Xboxy ze svojí oktávky nebo z čeho, když je dovezl z Německa, a je to opravdu velmi původní text a velmi původní fotky. Já jsem hrozně rád, že se nám podařilo tenhle text rozšířit nakonec na 6 stran, protože původně měl být na 4, ale když jsem viděl ty fotky, tak toho by byla veliká škoda. A myslím si, že i pro lidi, kteří se věnují hardwareu nebo k tomu mají nějaký vztah, tak tohle to bude takové nakouknutí do světa, do kterého, aspoň co si pamatuju, se level nikdy moc nevydával. Já si pamatuju, že jsme psali, ale to bylo, tuším, že na Games.cz, takový ty články o automatech u Honzy Orny, který se právě taky hodně věnovali, ne tolik těm hrám, ale tomu, jak je opravovali, jak to dávali dohromady, prostě tam kluci v arcade hrách a takhle. Tak, simsalabim, myslel jsem, že se tam objeví. A tohle to tam prosím tě nech, ne? Že jsme chtěli projíždět každý článek jenom zrychleně, že jsme do levelu zavedli takovou novou, lomeno nepravidelnou rubriku, kde se budeme věnovat životopisům vývojářů, autobiografiím, protože ty teď vychází ve velké množství. Jak oni jsou starý už, že jo, nemají co dělat, tak o sobě píšou knížky a my se budeme pokoušet v takových, není to recenze, je to spíš taková konfrontace toho, co si ten člověk o sobě myslí s tím, jak jsou ty události interpretovány třeba mezi hráči, nebo byly interpretovány v médiích v té době. Napsal to Kuba Kovář napsal článek a Sid Meier tady v tomhle případě napsal knihu. Myslím si, že je to fakt dobrý zase čtení. Jo, tady máme ten lík a já jsem chtěl už do retra. Pojď do retra. Ale... Jo, tady je vlastně, měli bychom asi na sliby chyby upozornit. To, vlastně to je taky výrazný tentokrát, materiál. Tentokrát rozšířené vydání na 4 stránky. Pravidelná rubrika Michala Rybky, která se ale tentokrát věnuje. Já si pamatuju, když jsme tu rubriku zakládali, tak vlastně měla být trošku o ničem jiným, ale tak už to tak bývá. No, už se vlastně vyvinulo se za ty a, roky. Každopádně v tomhle případě se Michal věnuje tomu v souvislosti s tím, že skončila Stadia od Google a i vlastně na nějaký další podobné služby, se vlastně věnuje tomu, jak je vlastně vaše vlastnictví her v online světě. Ano. Co vlastně ve skutečnosti vlastní, když si koupíte hru na Steamu a tak podobně. A myslím si, že to tady rozebírá opravdu ze všech možných úhlů pohledu. Moc mi to líbilo, ten článek. Budeme na ní navazovat i v dalším levelu, kde se vlastnictví virtuálních předmětů zase budeme věnovat. Bude to jako takový zajímavý. Je tam jako super vidět, že vlastně to jsou věci, na které byli hráči třeba dřív jako strašně citliví a dneska už to berou jako danou věc, a ze kterou se vlastně nedá nic dělat, ale Michal tady připomíná prostě SimCity, který jako mělo Always Online jako režim a prostě to od EA taky to a lidi na to nadávali naprosto neskutečně, byli kvůli tomu vzpoury, de facto žádná další hra v té sérii už potom nevznikla, protože jo, a vlastně dneska je to úplně jako věc, na kterou by se nikdo nepozastavil, a jsme opravdu jako jenom o 10 let později, jo, nebo o 11. Mění se to a my si toho nevšímáme, takže buďte rádi, že máte level, aby vás na to takhle zpětně upozornil a zase vám to připomněl. Making of Draconus Cult of the Worm, pro lidi, kteří to pamatujou z Dreamcastu, tak to bude možná příjemné ohlédnutí pro všechny ty ostatní, to bude možná zajímavá informace. Přesně tak, pro 99% lidí bude zajímavá informace, že tohle to původně bylo Die by the Sword 2, a později kvůli nějakým, protože to dělala Interplay, tak kvůli nějakým jejich smlouvám se to dostalo na Dreamcast a nikdo o tom neví. A vlastně to nakonec Die by the Sword 2 přestalo být. Je to taková zapomenutá hra, na kterou, o který se zajímavě... Je to vlastně zase od našeho italského dopisovatele. No jistě, od našeho italského dopisovatele, ale Dobrovský to psal asi měsíc a půl tenhle text. Jako blbouní. Tak to si to, jako to si to si, italský dopisovatel to skvěle zařídil. To si s nima vyřídím tady tohleto. Každopádně náš italský dopisovatel toho času bytem ve Švédsku, Damiano Gerli, tak má na stránce 130
další díl svojí série ztracené hry, kde se vyjadřuje ke ztraceným hrám Soccer 2 a Soccer 3 od Dina Dinyho, kterýho ty máš rád. Jako Dino jsem potkal na GDCčku kdysi dávno. Já si na to nějak pamatuju, že si o tom hrozně mluvil. Psal jsem o tom, no, nějaký o těch prvních jeho hrách. Uh-huh. On dělal sérii Kick-Off. Ano. Takže vlastně ty úplně první jako Kick-Off 1, Kick-Off 2, kde to jako vyráběli na těch že na ty platformy, kde vlastně museli toho hráče vlastně zobrazit třeba na 6 pixelů nebo něco takového. Takže přemýšleli, jak to jako udělat, a on tam vymyslel takové věci, jakože když bude střídat barvu těch pixelů, jak to bude vypadat, jakože běží, že jo, a takhle. Takže ten článek, tuším, je k dohledání taky někde ještě na Games.cz. A myslím, že byl dost zábavný v tom smyslu. Jak, a tohle jsou vlastně hry, které přišly potom. On potom neskončil který úplně ale slavně. Ale nikdy nevyšly. No. Je pravda, je třeba říct, že neskončil úplně slavně Dino Dini. A když byl na tom GDCčku, tak to byl takový smutný pohled. Ten sál byl takový poloprázdný. Na tom vzpomínal na hru, která samozřejmě v Americe vůbec nikoho nezajímala. Proč jsme je Soccer, že jo? Podívejte se na to takhle. Ten level je plný opravdu skvělých článků. Je to 134 stran skvělého herního obsahu, ve kterém se dozvíte nové věci, ale zároveň i takové, které jsou trošku investigativní nebo vás vezmu na místa, kam byste se jinak nedostali. A je zapotřebí ještě říct, že předplatitelé obdrží obráceně, ale hezký. Čerstvě vyšlou novinku. Dvě české hry vlastně jsou. No, to je pravda. 1428 Stíny nad Slezskem a potom The Last Oricru. Tyjo, a my jsme neřekli, to že jsme v tom neřekli. Levelu ještě... Tak to prosím tě najdi. V tom levelu je totiž ještě jeden výrazný dlouhý materiál, šestistránkový, který se jmenuje Poslední minuty The Last Oricru, což je reportáž z místa činu. S Ondrou Kochem jsme navštívili studio Gold Knights a asi 3 týdny před vydáním The Last Oricru. Až chybu v obsahu, ty. To je úplně na jiný stránc. Já jsem to teď zjistil. A tam s nima jsme seděli asi 3-4 hodiny a pak jsme ještě komunikovali po mailech. A Ondřej vlastně napsal takový text, ve kterém ukazuje, jak vypadá ten vývoj nějaký takovýhle hry, která není úplně malá, ani úplně největší, tak jak ten vývoj vypadá v posledních dnech. A můžeme. Našel jsem to. Už jsem šlapal vodu trochu. Kupodivu, to není strany 42, jak je v obsahu, ale to je 73. Ale to vlastně nevadí. Přepište si to, prosím, ve svých časopisech. A tady vlastně teda jsme se dozvěděli přímo od Vládi Geršla a Pavla Strnada, jakým způsobem to prožívají ten konec toho vývoje a jakými všemi změnami a peripetiemi to prošlo. Mně se tam třeba, hele, Lukáš Medek, mně se tady vůbec nevypadá jako Lukáš Medek. Mně se tam třeba líbilo to, jak tam popisujou, jak mají nějaký ty metriky nastavený vlastně na sběr dat ještě na poslední chvíli, aby ovlivňovali drobně třeba procentuální nějaký hodnoty v soubojových systémech, aby to opravdu kliklo a zapadlo přesně tak, jak má. No, a hra už vyšla teďkon, takže vlastně můžete zahrát. To vyšla ano. Pár dní potom, co vyšel ten level. A recenze bude v dalším levelu. A 323. 323. A to je taky level, u kterého se tady znovu uvidíme. Tady je to tak. S mistrem. Je to tak. To je asi všechno, co? Tak jo, mějte se hezky. Kupte si to. Mějte se fajn, další číslo vychází 11. listopadu. Vždycky chceme něco říct o levelu a musíme se tam podívat. Ale ne, tak jo, si nepamatuju, kdy přesně. Že? Vychází 11. listopadu. Škoda, že jsme to nedali na 17. listopadu. Vychází 11. listopadu, takže poměrně brzo. Na naše poměry. Tou dobou už budeme mít hotovou knížku level rozhovorů. Takže to musíme. Takže tou dobou vlastně už budeme mít hotovou. A budeme mít ještě co hotového. A myslím si, že už budeme, ale neřekneme v té době někde kolem tohohle data bychom měli taky spouštět ten online archiv. Ano. Jo? Ano. Takže Nezapomněli jsme na to. Udělali jsme level party, jsme zapomněli říct, že jsme se vlastně pár dní zpátky jsme se viděli s našimi platinovými předplatiteli a se spoustou starých kamarádů, kteří level s náma dřív dělali. Jedno oko nezůstalo a suché. A bylo to fakt super. Jsme rádi všem, kdo přišli a těšíme se zase příště někdy. A pokud chcete závidět. Být příště... Nemusíte závidět. Jo, pokud chcete ještě. Příště jo. Být tam party levelu, kupte si platinový předplatné. Ano, platinové předplatné. Ostatně to, že jsme
tady říkali, abyste si to šli koupit, tak to samozřejmě udělejte. A hned, jak si to koupíte, tak si nalistujte na stranu. Někde vepředu to je. Někde vepředu, předplatné tady. Hned je to takhle vepředu a ten level si předplaťte. Předplaťte si to, tečka. Nazdar. Mějte se hezky, čau.